Ahoj. Toto video nechci vůbec prodlužovat. A víte proč? Protože toto jsou moje nové LPS doplňky, domeček a pečupáci. Takže tak. A ježiši, pardon. My jsme byli s mamkou teďka ve městě, nakoupili jsme tam nějaké ještě věci a byli jsme v bazárku a tam jsme to všechno koupili. Já jsem si zaplatila půlku, mamka mi zaplatila půlku vlastně stálo to 315, ale stojí to za to. Fakt jako, takže tak. Nebudu zdržovat, jdeme na to, protože tohle asi video bude fakt dlouhý. Nevím. Takže jako první asi půjdeme na pečpáky. Skvěl jsem úplně hrozně nadšená. Takže první pečbák a jsou tam jako i nějaký bonusy. Nebo jeden bonusy, no to jedno. Tento úžasný psíček. Má ho i lps Anja. Je úplně cute. Má tady LPS na dírku a je úplně super. A je, já se ho jenom prohlínu. Jo, je bez poškození. Takže pečbák. Další je tento cute pečbák. A je to tento mravenčík. Já mám teda ale tenhle má taky LPS Anča jako Petra. No, prostě tohle má taky LPS Anča tady z toho mravenčíka. Vlastně já mám takovýho růžovýho mravenečníka a teďka mám ještě tady z toho. A ten je cute, protože má zpětky a má tady LPS. A dírku má? Jo, má. Takže je super a cute. Tak další tady je tento skvělý bobr. On je úplně cute. A myslím si, že tady z toho žádného pečpáka vůbec neměním. Nevím. Je úplně cute. A je teda pohlednicový. A je to můj první pohlednicový pečpák, takže toho asi nikdy nevyměním. Stejný tady ten. Stůj, dobrý. Další tady z toho nikdy nevyměním. A je to tento pejsek. A je úplně cute. Je to ta... Je to teda dalmatýnek a je úplně cute. Já jsem scháněla jenom, ale s takovýma černýma, jakoby takovýma flekama. Jak jste mohli vidět, no nevím, LPS Evelyn točila růžové brýle a tam byla takový dalmatýn, že jiný. Ale tenhle je cute a taky ho má LPS Anča, jej! A teď z toho bobra LPS Anča asi nemá. Takže tak. A tento poslední pečpák je tento králíček, který ho taky nevyměním. Tady má nějaký nápis. Má dírku, tady má LPS a je bez poškození. To má tady trošku ocení, ale to mi nevadí vůbec. A bude do nové série. Teďka je Kiara a pak budu do zase novou série, pak zase novou série, tak v ní jedný série bude. Takže to jsou všichni pečpáci. Teď si dáme ještě mini pečpáky, já to trošku zrychlím. To jsou tady ty mini pečpáci. Oni jsou cute úplně. Ty mi dala jako bonus paní. A pak tady je tato rybka, je teda fake. I když tyhle pečpáci nejsou jako fake, ale nemají taky LPS. A jsou úplně cute, boží, protože to jsou cute. A tohle rybka je taky bonus a ta se mi moc nelíbí, ale to je taky bonus, teda je fake, není to, má dírku teda, je to fake, není to příliš kový pečpák a má to teda takový obarvený tady. Tu rybku vám klidně vyměním, jo, a ty to ne. Okroky, jdeme na doplňky a těch je docela hodně, takže mističky. Je ty mističky. Taková ta mističky. Ježiši, já jsem debil. Taková ta mističky. Takový to něco. Myslím, že to je talířek takhle. I když to asi ne. Já fakt nevím. Můžete mi napsat do komentářů, co to je.
Tady je ta lodička, mám ji teda ve fialové barvěčce. Pak tady je takový ta medvídek, který je úplně cute. Ježiši, já jsem vám ukázala takhle. A je to takhle. Ježiši, ona je ta opice. Aha, ach jo. Ona je to opice. Nec. Takže je to tato korunka, která je cute. Třeba, že si ji takhle dát na hlavičky. Jak vyprým? Manžílku, jak vyprým? Manžílku! Ježiš, tohle fakt nevejde se mi všechno. Já to fakt udělám na dva díly. Fakt. Fakt to udělám na dva díly. Tak. Další je tento takový ten, jakoby... Já nevím, jak to vám to říct, že se to dá prostě za krk a když se třeba zlomte krk, nebo já nevím, prostě chápete snad. Fakt, snad chápete. Když je to hydrant, já mám teda ještě červené. Jo a toto díl asi budu dělat na dvě části, teda jo, budu to dělat na dvě části. Já mám teda tyto, ježiš, tyto dva hydranty, jupi. Oh yeah. Tak jo. Takže už natázím jako 6 minut a to bych všechno vytáhla. Takže ještě si půlku doplňku vám ukážu a pak si v příštím díle. Další je tady tok. Totok. Já fakt nevím, co je, ale myslím si, že to je nějaký jako doplněk nebo něco, fakt nevím. Ten vám klidně asi vyměním. Pak tady je takový to žebřík, který je trošičku na nic, nevím, asi k němu něco patřilo, ale nevím co. Takže nějak takhle nějak. Nebo nějaká prolejsačka, nebo c- Amazej! Ale asi ho pokuže nějakých lidách. Takže je tady tato kostička, která se mi líbí, protože tady má to masičku. A pak tady mám druhou kostičku. A ta je úplně bílá, jenom tady má... Tady je trošku skvrnky. No nic. Tady je taková ta rybka, nebo co to je? A... Takže tak. A pak tady je taková to... Taštička, kterou jsem všude scháněla, jenže v růžové barvě, ale tak jako... Nevadí, že to není v růžové barvě, protože ona je stejně cute. Ah, protože každý má v růžové barvě a já jsem nevěděla, že je v růžové barvě, protože jsem... Chápete? Ne, ne. Tak jo. To je konec prvního dílu, těšte se na druhý díl a čaute mňaute, protože já jich fakt mám hodně a mě by se to tam nevyšlo. Já vám teďka ukážu, co jsem vám vlastně ukazovala. Já jsem vám teďka ukázala tyto věci, ale já tady mám vlastně ještě tyto věci, no, takovýto věc tady ještě mám. Takže tak, čaute mňaute, těšte se na druhý díl.